Vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítala ve slavnostním sále v divadle Jiřího Mirona. Ten vznikl při rekonstrukci divadla v roce 2018 a byl slavnostně otevřen symbolicky k výročí 100 let od založení Československé republiky 28. října 2018. Pro každou sezónu tento sál nese jméno po některé z významných osobností ostravského divadla. V sezóně 2018-2019 to byl Edmund Palkovský, jeden z hlavních iniciátorů a finančních donátorů stavby Národního domu, což je dnešní divadlo Jiřího Mirona. Edmund Palkovský provedl slavnostní výkop k této stavbě a také mu byly symbolicky odevzdány klíče od Národního domu v době jeho dostavění a otevření v roce 1894. Pro letošní sezónu 2019-2020 byla zvolena osobnost operního pěvce Karla Kieglera. Karel Kiegler se narodil 1. ledna roku 1885 v Praze. Ačkoliv původně vystudoval Pražskou obchodní akademii a pracoval v Živnovance, ve Vídni i v Praze, začal se věnovat zpěvu. Studoval na Pivodově pěvecké škole a u slavného pražského učitele Konráda Wallersteina. Debutoval v roce 1911, když mu bylo 26 let, v plzeňské opeře v roli Jeníka ve Smetanově prodané nevěstě. Zakrátko ale z Plzně odešel a přijel angažmá v Kýlu, Hamburku, později v Kodani. Po návratu do Čech působil v Městském divadle Královských Vinohrad, v Pražském národním divadle a často pohostinsky vystupoval i v dalších českých divadlech. Do Ostravy přijel v roce 1919 na pozvání prvního ředitele nově založeného Národního divadla Moravskoslezského Václava Jiříkovského, se kterým se znal už z Brna. Kiegler režíroval vůbec první představení Národního divadla Moravskoslezského, což byla Prodaná nevěsta, která měla premiéru 12. srpna 1919. V této inscenaci stvárnil i postavu Jeníka. A dochovaly se nám vzpomínky právě na toto první představení Prodané nevěsty. Snad jen na své první vystoupení na divadle vůbec o svatém Václavu roku 1911 v Plzni mám upomínku tak živě v mysli vepsanou, tak svěže uchovanou, jako na ono krásné památné představení Prodané nevěsty, kterým jsme 12. srpna roku 1919 poprvé skutkem projevili, realizovali krásnou myšlenku spolku, založeného ještě za války v dobách poroby a německé nadvlády, nesoucího hrdý a zodpovědný název Národní divadlo Moravskoslezské. Vzpomínám o něch horečných příprav ředitele Jiříkovského v Brně, kde mi tehdy ještě členu Pražského národního divadla u příležitosti pohostinských her rozvíjel svoje dalekosáhlé plány, kreslil perspektivy divadla v kraji uhlí a železa, líčil a zdůrazňoval důležitost jeho poslání v ohroženém tehdy a snad i divadelně trochu zanedbaném pohraničí. Lákal mne, abych šel s ním a pomáhal. Podlehl jsem jeho svodům a lákavým slibům, které v několika minutách proměnil v kus papíru oběma stranami podepsaný. Těšil jsem se na spolupráci s ním a nikdy jsem se nesklamal. Nastaly krušné dny schánění náhrad za některé členy, kteří si v poslední chvíli rozmysleli a odřekli přijít do nového působiště. Před samým zahájením sezony uprchl nám Kecal pan Šťastný, zapřísaha je nás, že v Ostravě si nezvykne. Nový schon a nové cesty do Prahy, šťastný lov za šťastného. V Praze se mi podařilo získat i Lanhause. Tu už nebylo obav o prodanou. Rozčilení příprav, vystřídáno horečkou hlavních zkoušek na Prodanou a Hubičku, první dvě opery k zahájení připravené a rozechvěním před rozhodnou bitvou. Přiznám se, že jsem za 8 let divadelní působnosti, která jsem měl už za sebou, málo kdy byl tak rozechvěn a rozčilen jako před oním zahajovacím představením. Nebýti toho, že i druzy, staří kozáci, se mi přiznali, že jim bylo úzko kolem osrdí, byl bych se jistě domníval, že je to tréma z nové funkce a nervozita.
Vydrážděni rudými stužkami ctižádosti, zodpovědnosti a chlapecké pýchy, poplivání pro štěstí s věčnělým Františkem Sokolem Tůmou, Jiříkovským a jinými, stáli jsme všichni dávno před začátkem připraveni za oponou, vyhlížejíce, jak se hlediště plní a přeplňuje a očekávejíce, až kapelník Bastl, na oko klidný, ale v hloubi nitra jistě také rozechvěný, dá se prvý se svou družinou do toho. Předehra prodané jako vždy statečně pomáhala k rozzáření slavnostní nálady. Jako vždy chytla a svým jasným plamenem roznítila nejen přeplněné hlediště, ale i nás za scénou a na scéně. Že to vyhrála prodaná, to je samozřejmé. Ale vyhrál to tehdy i soubor, Jiříkovským tak pečlivě vybraný. Však také neposlal do první srážky žádné neskušené zelené nedouky. Šmídová Mařenka, Mazáková Ludmila, Havelková Esmeralda, Gebardová Háta, Dobromilová Tanečnice, Lambaus Kecal, Kalmár Krušina, Renet Mícha, Vrba Vašek, Kantor Principál a moje maličkost Jeník, která snad se nebude zdáti domýšlivou, svezeli se s ostatními. Tance nastudoval a sám tančil věčný mladík Achille Viscusi. To byla jména mající nejen svůj dobrý zvuk, ale i hodnoty, na něž bylo možno spoléhati. Soubor, který už měl hodně zkušeností a úspěchů. Sbor sestavený z nejlepších pěvců starého brněnského divadla, doplněný několika zkušenými zpěváky od jiných divadel, zasadil a vložil se do díla, aby Jirkovi co nejdříve spadl kámen ze srdce. Představení šlo skvěle. Zpívali jsme jak pěvci na Wartburce o vínek nové tisícihlavé lásky nového obecenstva, které jsme si měli získat k trvalému šťastnému manželství. Brzo jsme vycítili, že nám dává své srdce. Cítili jsme na svých ňadrech jeho tlukot, rozechvělý srdečnou interpretací Smetanova veledíla. Cítili jsme to z upřímnosti pochvaly a vyčetli i ze zářících očí našeho Jirky. Stisk jeho přátelské ruky mluvil za mnoho slov. Slunou podobu večera nekalila ani dosti chudá poválečná výprava, sestavená ze starých, povětšinou pro operu, pořizovaných dekoračních kusů německého divadla a části fundu z majetku nového ředitele. Byly to hřejivé dny tvoření, budování a zápasů. Přešlo 10 let. Střídali se doby uměleckých kladů s dobami, v nich jsme stáli na pokraji uměleckého bankrotu, který nezastřel ani stále se zdokonalující výkon našeho orchestru. V bezmála 150 představeních prodané nevěsty vyměnily se řady tváří všech figur, měnila se ředitelství, měnily se dekorace, změnila se tvářnost okolí divadla a celé Ostravy, měnily se názory kritiků, měnily se dirigenti, tituly a s nimi charaktery, obecenstvo, ceny předplatného. Jen ten Jeník v prodané si myslí, že se nezměnil. Inu herec. Karel Kiegler strávil v Ostravě 20 let a vytvořil nespočet nezapomenutelných postav a inscenací. Jednou z nich byl i učitel Benda z Dvořákova Jakobína, kterého tady hrál nepřetržitě celých 20 let svého ostravského angažma. A tuhle operu zde také 5x režíroval. Účastnil se také ostravské premiéry opery Leoše Janáčka Káťa Kabanová, konané dne 18. ledna 1924 za přítomnosti skladatele Leoše Janáčka. Ten o této inscenaci později řekl, že mu bylo hráno přímo z duše. Na některých inscenacích se podílel nejen jako scénograf, ale i režisér a zpěvák. Jednou z nich byla opera německého skladatele Friedricha von Flotova Alessandro Stradella z roku 1936 a odbornou kritikou byla velmi pozitivně hodnocena i jeho scéna k inscenaci české opery Rudolfa Karla Smrt kmotřička z roku 1933. Jméno Karla Kieglera je zaznamenáno celkem u 304 inscenací Národního divadla Moravskoslezského.
A to ať už jako účinkujícího, režiséra, scénografa nebo překladatele. Často spolupracoval s dirigentem Mirko Hanákem nebo Jaroslavem Foglem. Angažoval se rovněž v kulturním životě mimo divadlo. Patřil k organizátorům i solistům koncertů Kruhu přátel vážné hudby, Spolku pro komorní hudbu, pěveckých spolků Lumír, Záboj a mnoha dalších. Od sezóny 1927-28 spolupořádal abundantní koncerty symfonické hudby spolu s dirigentem Jaroslavem Foglem. Zabýval se i redakční, publicistickou a pedagogickou činností. Mezi jeho žáky patřil například baritonista Václav Bednář. Z Ostravy odešel v roce 1939. Ve válečných letech působil v emigraci v Íránu jako profesor státní konzervatoře hudby a ředitel operní sekce Ministerstva kultury v Teheránu. Po svém návratu se stal ředitelem a šéfrežisérem Opavského divadla, kde působil až do své smrti. Zemřel 4. listopadu roku 1950. Výstava o Karlu Kieglerovi měla být k vidění ve slavnostním sále do konce června letošního roku. Pro příští sezónu už připravujeme další výstavu o významné osobnosti ostravské operety. Slavnostní sál v příští sezóně 2020-2021 ponese jméno Josefa Kobra. Více informací o historii Národního divadla Moravskoslezského můžete najít také na našich webových stránkách nebo na stránkách Ostravského divadelního archivu. Děkuji vám za pozornost a nashledanou v příští sezóně.